nového videa. A tentokrát je to video ze severu Smartcraft. IP bude v popisku videa. Teda doufám, jestli si vzpomenu. Ale ano, bude. Si to napíšu, najdem si sandu, já nejsem skeptický. A je to bezvadný server, já už tady tak trošku hrál. Postavil jsem si tady domek, tak a je to fakt bezvadný server. Teda aspoň mě se líbí, nevím jak vám. A mně se teda fakt líbí. Mám tady bezvadný sousedy. Vidím, že si tady postavili. Skvělý. A takže tohle je něco jako pozvánka. Nevím, jestli z toho bude série, to napište do komentářů. Tak, já tady přestanu lítat, vidíte, že je tady fly. Ano, je tady fly. Je tady fly, já nejsem VIP, vidíte? Vidíte, nejsem VIP. Tak. Napíšu to ještě jednou. A je to slovenský server, ale to vůbec nevadí pro Čechy. Je tady hodně Čechů a Slováků. Nevím, proč mi píšu, nikdo se na to nepodívá. Já mám odběraté hromadu. No. Ať přestanu otravovat. Ty jsi viděl moje videa? Neviděl, tak nemá co říkat. Tak. A tohle tady ukážu vám VP Dolly. Vidíte? Mám tady dají věci dia zadarmo, stačí klik a máte. Tak, tady si můžete vybrat, kam chcete, do jakých dolů, třeba já jdu. Nevím, na tejto nedocíli a potom je vás to sem. What the fuck, já se neoblíkal. Homo, uklidím si to. Jo, vlastně jsem si sem dal tutu. Teď můžete vidět, že já už hraju docela hodně. A proč to zase nemám v inventáři? Vidíte, tady mám plný česty. No, teda úplně plný, ne? A prostě tak. Tak doufám, že se na tento server podíváte. Mě teda vážně baví, je to bez vás, můžete vám PVP, ale to se každý koupne sám, vám to teda ukážu, no. VP, PVP. Tak, bum, a tady vám dej taky věci. A, pak, mě se to laguje. Tak tam prostě jdete, vstoupíte do toho a a keci keci. Tak, teďko půjdu, pomeno v p, třeba, co byste chtěli, řekněte si sami, z čeho ještě mám točit, jestli z DCVU nebo tak, víte co. Ale teďko třeba půjdu v p. Joda. A zase jsem oblečený. Tak teď vás to někam potne. Mě to teda potne zrovna na hezkou krajinu. Co to tady je za biom? Biom, já úplně zapomněl, kde se to ukazuje. Jo, dobrý.
Jaký mám složenice? OK. Tak, to vypnem. Tak, vidíte, že to už někdo stavěl. Výhoda, to se i nevýhoda. No, pro mě je to teda výhoda, protože já to fakt nesnáším. Creepové nebouchaj. Jenom se nafouknou. Pojď mi to říct. Jenom se nafouknou a nebouchnou prostě, no. Tak. A dále tu můžete najít. Je to nový server, jo, takže tady to ještě moc není. Je to nový server, já jsem tady začal hrát, když ten server byl starý půl hodiny. Teď je starý asi tak týden. Takže je to nový server, docela známý. Nevím, jestli z něj už někdo točil. A promiňte, jak už jsem říkal v minulém videu, jsem nemocný. Takže tak. Takže jsem zpět. Tak a vypadá to, že už nemám co říct, máte tu XP, tady potom chodíte. Na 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 na. Keci keci a vidíte, už tady mám nějaký 212. Tady si pak na enchantujete. Nemám zrovna co, prostě tak, klasik enchant. Tady si to můžete dát dohromady. Oh my god, kdo by to vyhazoval? Dívejte. Prostě klasik. Boom, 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 boom. Oh my god, já ani jedna jenom, co měl víc. Oh, what the fuck, co to je? Všichni mě tady milujou. Ale já už půjdu, já už půjdu, já už půjdu, čaute. Ježiši, co to tam je? Masku. What the fuck, co to je? Ježiši, má já ta skončí, ta končí s Minecraftem nebo co? Tak. Dále tu VP. To třeba ještě jsem neukázal. Shop. Vidíte, je tu krásný shop. Je tu docela hodně lidí. No, pěkně se to tady laguje, no. Tak, tady máte napsáno stavební bloky, takže jdu do stavebních bloků. Tady máte ukázku třeba. Tady třeba to dřevo koupíte, bum bum bum, máte to, dobrý čau. A tady se mi to fakt laguje pěkně. Takže jdu. Ježíš, co píšu? Warp. Nevím, kam by se mohl jít, platné. Podívejte. Ježíš, platné, proč jsem napsal platné, já jsem chtěl rest. Redence. A měl by mě to, ne mě to, ale to je no. Takže toto by bylo vše pro toto video, doufám, že se vám líbilo. Pokud ano, zanechte like, pokud ne, napište do popisku videa, co se vám nelíbilo. Pokud jste ještě nedali odběr, tak dejte. Já se s váma pro toto video loučím a ciao.